Ahoj jogyni, dneska mám pro vás připravené cvičení na protažení celého těla. Moje to takové protažení klidnější, pomalejší, mírné protažení. A je to cvičení, které můžete využít v různých situacích. A například v případě, že se třeba vracíte na podložku po delší době, po nemoci a podobně, nebo že trpíte na takovou únavu, jste unavení, chcete se protáhnout, ale nechcete se při té lekci úplně vyšťavit. Nebo v různých takových stavech, jako se třeba nachází zrovna aktuálně já, třeba v těhotenství. V případě, že těhotenství probíhá dobře, chcete se protáhnout a jestli víte, že v těhotenství se spousta cviků nesmí cvičit a některé cviky se zase nedají provádět, takže tohleto protažení by mělo být zvládnutelné i pro těhotné ženy. A případně si samozřejmě můžete cviky různě dál modifikovat. No a protože je to cvičení, ve kterém nebudeme tedy namáhat logicky i přímý břišní sval, tak je vhodný i třeba pokud máte diastázu, například po porodu, což je rozestup přímého břišního svalu, kde by se pak při cvičení neměl tento sval namáhat. Takže i při diastáze je tohle cvičení vhodné. No a potom třeba také v případě, že máte větší nadváhu a v takovém případě, pokud je ta nadváha třeba v oblasti zrovna bříška, tak se nedají dělat nějaké třeba uzavřené rotace nebo nějaké cviky, prostě se obtížně provádí a zároveň většinou trpí i bederní páteř, která trpí i v případě těhotenství, ale i v případě třeba větší nadváhy může celkově být větší kladen nárok na páteř a tady to rozhýbání tomu budeme se hlídat udržení těla. Takže i v případě nadváhy se nemusíte bát se pustit do toho protažení. Stejně tak tedy, co už jsem trošku zmínila okrajově, pokud máte problémy se zády, bolesti, zad a podobně, tak a tohleto protažení tím, že je mírné, že se budeme hodně hlídat udržení těla, tak je vhodné i v téhle situaci. Takže určitě cvičení, které využijete v mnoha situacích a i v případě, že nemáte žádné omezení, tak si myslím, že tahle lekce pro vás nemusí být úplně nudná a k ničemu. Myslím si, že si ji můžete užít i tak. Budu se tady proto snažit zmiňovat různé varianty, jak varianty pro ty pohyblivější, tak ty varianty pro ty méně pohyblivé a s nějakým omezením. Ale je dobré v každém případě si připravit pomůcky, jakékoliv pomůcky, jaké jste zvyklí používat. Určitě využijete vloček a určitě si myslím, že v nějakých pozicích se využije i popruh. Tak, to je k úvodu vše. Pustíme se do toho. Jdeme na přední okraj podložky. Na chvilku se tak uzemníme v ta dásaně. Srovnáme si chodidla. Nejlépe na šířku boku. V těhotenství, pokud cítíte, že ta stabilita není úplně ono, můžete i trošku víc než na šířku boku. Ale vnímáme, že palcové hrany jsou rovnoběžně, zatížené chodidlo taky rovnoměrně, to znamená pád bandha. Uvědomíme si od podpalcem, malíčkem pod patou, lehce s protaženými prsty nasajeme podložku, vytáhneme se za hlavou a výdech. Uvolníme přebytečné napětí, srovnáme se hezky paže, tak aby byla dobrá rotace ramen. Zvláště v případě bolesti, zad, těhotenství, nadváhy, výdáme se, abychom se neprohýbali bedry, abychom se neuvolnili, ale tu páteř povytahujeme. Povytahujeme s každým nádechem, s každým výdechem, se uvolníme to přebyteční napětí, tak, aby jsme cítili, že ten střed těla nám pořád vlastně hezky pracuje, že ta páteř je krásně vytažená a že se i v této jednoduché pozici nějak nehroutíme. Takže máme to správné nastavení těla. Když máme správně nastavené tělo, tak i ten dech je potom lepší, než kdybychom se někde vychýlili. Takže my jsme měli cítit, jak nám pracuje ta bránice. Roztahuje se nám trup do šířky. Dobrý těhotenství třeba v těch posledních měsících můžete cítit, že se dýchá hůř, tak se zaměřte na ten dech. Snažte se ho prohloubit. Už ten dech náš trup krásně protahuje, uvolňuje. Uvolňuje.
uvolníme. Chytneme se za kolena, se můžete si udělat hodně trošku širší postoj, pokud je vám to příjemnější. Nádech, trošku se napřímíme, vyjedeme s rukama výš a výdech, zakulatíme, si jedeme dolů a zase nádech, si jedeme výš a můžeme trošku propínat kolena, výdech, zakulatíme. Střídavě, vytahujeme do dálky a povolníme záda. Dáme tomu takovou, trošku takový jako hadí pohyb, můžeme se to užít, ten zádech, to protažení. A trošku i to protažení v nohách. Celou páteř od krku až po bedra vnímáme. Uvědomíme si ramena. Uvědomíme si kolena. Zadní stranu nohou trošičku. Hluboký dech, tak jak nám naskočí. Můžeme s nádechem nahoru, s výdechem dolů, ale tak, jak se nám to hodí. Dokončíme, když jsme nahoře, zakroužíme rameny, uvolníme napětí. Půl kroužky hlavou. Srovnáme. Pravou nohu necháme vepředu na podložce. Levou nohu posuneme dozadu. Postavení bojovníka 2, to znamená, že chodidlo levé nohy je vytočené do strany. A ohlídáme trup. Žádné prohnutí v bedre, žádná žebra dopředu. Krásně srovnáme. Od pánve se srovnáme. Ohlídáme pánev, ohlídáme koleno, že ho nevtáčíme dovnitř, že nevidíme prsty u nohy. Trup je vytočený do strany, ale hezky se srovnáme. Nádech a výdech, rozprostřeme paže. Znova ohlídáme, jestli to nastavení vydrželo ideální. Dýcháme. Nevytváříme si napětí v rameno, kdykoliv se s tím zahýbejte. A to, že máte pocit, že to rozprostřete ruce a opřete o něco, oni ty ramena se sami trošku jako povytáhnou, povolí, nemůžou vyjet potom k uším, nemůžeme tolik namáhat trapézy. Pohled přes prsty do dálky, pracují nohy, otvírají se nám trošku kyčle. Nádech a s výdechem, pravá ruka se opře o vnitřní stranu pravého kolena a vytáčíme se za levou paží. Palec směřuje vzhůru. Zase hlídáme, abychom se neprohnuli. Mírně se odtlačujeme, vytáčíme se za rukou. Nezatíjejte zbytečně hýždivé svaly. Propínáme koleno, nádech a s výdechem. Můžeme buď to sjet pravou rukou a držet se za stehno, a levá ruka jde na hlavu, trikonásana. V případě, pokud vám takováhle varianta není příjemná, opřete se o nád. Ruka může být nad hlavou nebo mířit vzhůru. V případě se můžete opřít obloček. Máte k dispozici, zase zvolte si variantu, která je vám opravdu příjemná na protažení. Pokud se nefixujete, máte ruku před tělem, tak musíte víc držet spevněný střed těla. Pokud se fixujete o ruku, tak se o ní neopírejte plnou vahou, spíš se vytahujte za tu horní paži. Nádech a s výdechem pomalu povolím. Přetáčíme se, pokrčíme koleno, srovnáme se, pravá ruka jde vzhůru. Tady si můžete připravit popruh. Spojíme ruce za zády. Zase ovídáme trup, nevyjedou žebra. Hlavou trošku zatlačíme do ruky, pohled do strany. Máme protažení pramenou. Nádech, mírný záklon, jako by spíš po vytažení za loktem a výdech spouštíme. Přetáčíme nohu na prsty, na koleno, opíráme. Přecházíme do záklonu Ardha Anjaneyasana, podsadíme pánev. Když podsadíme pánev, koleno pravé nohy je nad patou. Při těhotenství, větší bříško, bolesti zad a podobně, stačí jenom takový mírný záklon. Spíš cítíme tu podsazenou pánev a od té se napřímíme. Pokud nemáte omezení, můžete přecházet do hlubšího záklonu, ruce za hlavou a podobně.
se zvolte si variantu podle sebe, ale už od podsazení, pánve, když se vytáhnete do dálky, ramena spustíte trošku dozadu, bradu zatlačíte mírně proti krku, cítíte to vytažení páteře, každý obratlíček se protáhne víc do dálky, víc do výšky, tak to úplně stačí. Dech probíhá. Dneska se nám tady protahuje na levé noze, medrokyčl stehenní sval. Cítíme protažení v kyčlích, protažení v zádech. Nádech a s výdechem povolíme. Tady se nám asi bude hodit bloček nebo bločky, pokud nejsme tak ještě flexibilní. Opora o patu, odpichujeme se o paty. Přesouváme se tak, aby koleno, stehno levé nohy bylo kolmo v zemi. Nádech, trup vytahujeme dopředu a výdech srovnáme se. Takže kdo se nedotknete podložky, tak buď to opora o prsty nebo opora o bločky, abyste byli trošku výš. Důležité je, aby pravá noha byla propnutá. Pohled, jakoby za palec pravé nohy. Uvolněte ramena, nevytahujte je k uším, stáhněte, pokrčte lokty, stáhněte ramena dozadu malinko. Pokud to protažení chcete ještě procítit víc, tak jakoby lehce zatáhněte pravou kyčel dozadu. Rovně záda. Prodýcháme a užijeme si to protažení zadní strany nohy, která je potřeba krásně protáhnout celou zadní stranu. Provedeme si ještě torzy. Těhotní, co mají větší bříško, se opírají o pravou ruku. Buď to obloček nebo o pravou ruku a dělají otevřenou rotaci. Ostatní se mohou opírat o levou ruku, uzavřená rotace směrem k noze. Takže se zvolte si podle sebe. Hlava do dálky, ruka do dálky. Vytažení do všech směrů a pořád propnuté kolena. Nádech a výdech. Pomalinko zavíráme. Nohu přesouváme dozadu. A levou ruku podsouváme pod pravou. Kolena se můžete dát trošku víc od sebe. Přecházíme do pozice utana, šišiosana. Až opřeme levé rameno a levý spánek o podložku. Pravou ruku protáhneme. Můžeme jít co nejvíc nad hlavu, trošku se nakutálet na to levé rameno. A jsme v torzi. Pokud jste v tom nestabilní, není vám ta pozice příjemná, upravte si to do zestoupení kolen, tak abyste byli úplně v pohodě v té pozici. A mohli jste zaměřit na dech a prodýchat. Se nám hezky protahuje krk, hrudní páteř, mezilopatkové svaly, ramena. Celá páteř, nádech a s výdechem pomalinku zavíráme. Přiblížíme si kolena na šířku boku. Opřeme se o čelo blízko u kolen. Chytneme se za paty a pak zvedáme boky. Šašankásana. Můžeme dostat se až kolmo k podložce. Bradu někam klíčním kostem. Protáhnout mezi lopatkové svaly a krk. Neopírejte se tolik o hlavu, jako spíš o kolena. Odlehčujte. Zvláště pokud máte problém s krční páteří, tak se čte jenom krátce. Pokud s vysokým krevním tlakem, taky jenom na jeden nádech a výdech. Pokud máte nízký krevní tlak, tak vám možná taky nebude ta pozice příjemná. Takže taky jenom krátká výdrž, nebo můžete i vynechat. Dosedneme na paty, oddálíme paty od sebe. Srovnáme si krční páteř a můžeme se opřít čelo obloček nebo o pěsti spojené. Krátce, dva nádechy, výdechy, relaxace. Srovnáme se, posuneme si obloček do strany, ruce dopředu na podložku, přecházíme do pozice psa hlavou dolů. Zase
těhotenství nohy můžou být víc od sebe než na šířku boku, jinak jsou nohy na šířku boku. Krásně dotáhl za boky dozadu, se krásně odpíchneme od rukou hasta bandha. Uvolníme krk, ramena. Povolíme napětí kolem krku. Užijem si to protažení páteře, zad, beder. A potom přesouváme levou nohu dopředu. Někomu se podaří na jeden krok, někomu třeba na tři, na čtyři kroky. Úplně v pohodě. Přecházíme do pozice bojovníka 2, s tím, že levá noha vepředu, pravá vzadu vytočená. Srovnáme si trup, ohlídáme žebra, ohlídáme koleno, vytáčíme dovnitř. Nádech a výdech, rozprostřeme paže. Povolte se, kdykoliv napětí v ramenou a kolem krku. Pohled přes prsty do dálky. Opíráme levou dlaň z vnitřní strany levého kolena. Pravou rukou vytáčíme, když se díváme za palcem. Palec je vzhůru. Neprohneme se v bedrech, se vytažení za hlavou. A pomalu propínáme koleno, můžeme malinko zmírnit rozkročení, přiblížit tu zadní nohu. A přecházíme do libovolné varianty trikonásany trojúhelníka. Ruka může být před tělem, že se držíme za nohu. A nebo se držíme za druhou nohu, fixujeme případně za bloček. Zase uvolněte kdykoliv krk. Vnímejte svoje tělo, kde můžete, tam se uvolněte. Ale trup nám pracuje. Jsou místa, která musí pracovat právě tím, že se správně nastavíme a vytáhneme. Nádech a s výdechem pomalu zabere střed těla, vytahujeme se vzhůru, pokrčíme koleno, zvedáme levou paži, pokrčíme, případně si pomůžeme popruhem a spojíme ruce za zády. Tady zvlášť musíme ohlídat žebra, aby nám nevyjeli dopředu, srovnáme pánev, srovnáme hrudník, loket míří vysoko, hlavou trošku zatlačíme, podíváme se dopředu. Správné nastavení, nevtáčíme koleno, levé nohy, dech probíhá, nádech, uvolníme ruku, vytáhneme se, výdech, přicházíme s rukou dolů na podložku, přetáčíme pravou nohu na špičku, koleno na zem. Podsadíme hodně pánev, koleno, levé nohy by mělo být nad patou, nebo si postavení upravíme. A zase přicházíme do záklonu. Od páne, podsazená páne a pak vytažení. Pokud máte větší bříško, těhotní a podobně, tak jenom mírný záklon stačí. V opačném případě si můžete dovolit, nemáte bolesti beder, můžete přejít opravdu do toho hlubšího záklonu, užít si to protažení víc na maximum, ale vždycky platí. Od podsazené páne, vytažení do dálky, pořád nám pracuje střed těla, nezlomíme se v bedrech a nezlomíme ani krční páteř. Tu zase cítíme, jak povytáhneme za tamenem hlavy do dálky, maličko jakoby zatlačíme bradu proti krku. Dech probíhá. Krásné protažení z přední strany pravé kyčle. Celé té přední linie těla. Nádech a s výdechem uvolníme. Zase můžeme chytit bločky, opřít se o bločky nebo o prsty. Odpíchneme se od levé paty, přesuneme váhu trošku dozadu. Upravíme si stehno pravé nohy, aby bylo kolmo v zemi. Nádech a s výdechem se můžeme trošku vytáhnout za levým palcem. Zase jenom lehce. Koupem se na hlubce s dechem a snažíme se trošku jako povytahovat z pasu,
Případně ještě zatáhnu levou kyčel dozadu. Ale důležitější, než vytáhnout tu levou kyčel dozadu, je udržet nohu protaženou. Takže klidně i s vyšší oporou obločky, srovnáme zády, úplně v pohodě, když vás to správně protahuje. Bude zase torze. Při těhotenství větší bříško, opora levou dlaň, v opačném případě opora o pravou dlaň. Takže otevřená rotace, tam, kde potřebujeme mít prostor pro břicho, a uzavřená rotace, tam, kde nepotřebujeme. Tam ještě víc nám protáhne noha, protáhnou záda. Nádech, výdech, opřem ruku. Přesouváme nohu dozadu, protahujeme levou ruku dopředu a pravou podsouváme pod levou. Opíráme o rameno, o spánek. Kolena můžou jít trošku víc od sebe, nebo upravíme si tak, aby jsme se cítili stabilně. Ruka levá nad hlavu, natočíme se trošku, přeneseme váhu na to pravé rameno. Pohled ideálně ke stropu. A když najdeme dobrou polohu, na které se můžeme trošku uvolnit a zaměřit na dech, tak je to ideální, jenom dýcháme podél páteře, mezi lopatky. Nádech a s výdechem stáčíme a jdeme rovnou do pozice balásana. Se může být opora opěstí, opora čela obloček, jak vám to vyhovuje. Vnímáme teďka takové jakoby příjemné pocity v oblasti ramen, hrudníku, tomhle protažení. Celkově by nám už měly trochu bolit záda, ramena i zadní strana nohou. Ty stuhlé části těla.